Poslední věc. Úplně poslední. Když o tom nebudeš chtít mluvit, tak už tohleto utnem, ale jenom ty si kdysi se mi zmiňoval, že jsi se zúčastnil takového jako vývojového kurzu, nebo jak bych to nazval. Víš, o čem mluvím? Vím přesně, no. Jsme se na začátku bavili toho podcastu o těch vztazích a o tom, že musíš nejdřív zamakat jako na sobě. Než když jdeš do nějakého vztahu, tak tam nemůžeš jít jako můžeš, ale něco si tam neseš. Tak já když jsem se vlastně rozváděl, tak jsem procházel nějakou osobnostní změnou a začal jsem pracovat na sobě. Ono si pod tím jako těžko něco představuješ, ale jsou to věci typu konstelace, typu nějaký mužský kruhy, jsou to věci o tom, že se čteš nějaký jako naučnou literaturu v kontextu toho, jakým způsobem se uzdravovat zevnitř po té psychické stránce, jak být ten muž. A já jsem narazil na Vladimíra Mince a on mě pozval do kruhu, který se jmenuje Žij své mužství. Byl to 2letý cyklus a já se husinu, když o tom mluvím. Prostě to se musí zažít. Jo? Provádí tě světem od toho, jak by si jako muž mohl ten svůj potenciál rozvíjet a zároveň stál pevně v těch základech, v těch kořenech. To je ohromně důležitý jako vědět a uvědomovat si, že máš za sebou nějaký rod, máš za sebou nějaký lidi, který ti něco předali. To znamená, z poloviny seš táta, z poloviny seš máma a pak seš ze čtvrtiny děda, ze čtvrtiny babička a tak dále a tak dále. A máš prostě za sebou nějakou linii generací zkušeností toho všeho, co oni prožili, tak skrze tu krev, která tady nějakým způsobem tomu, jako rodině, která